Tak lidi, zdravím další epizodky na hru Counter-Strike 2, no a dneska vyrazíme na Dust 2. Jdeme na věc. No tak jo, jsme ve hře. Hello? Hello, my name is Glenn. Tak, teď pak jde teda asi long. Začínáme za CT stranu, no a jdeme na věc. A ještě taková rychlá věc na začátek. Já jsem uvažoval, že bych si tadyhle změnil crosshair, protože tady tenhle ten crosshair už používám od začátku téhletý série. A jak si můžete všimnout, on na některých částech, na nějakých světlejších, nejde úplně tak dobře vidět, takže jsem zvažoval, že bych to změnil. Schválně mi napište do komentářů, co si o tom myslíte, a vypadá to na čistý Bčko, hele. Musíme počkat na ty smoky, až zmizí. Tady jako no way. Tady kdybychom pušli, jak jsme instantně mrtví. Tak uvidíme, co tam předvede oranžovej. Tadyhle není nikdo. Uvidíme, jestli tady nepřileze. Skvělý. Nakonec vyběhli z obou stran, co se rád dělat, ale první kolo nevyšlo, nevím proč to tam tak proteklo na tom Bčku. Z ničeho nic, ale dobře, nevadí. Tak jo, půjdeme si zase klasicky ten long, možná bychom měli hlídat trošičku i ten short. Naši týpci jak si přestali mluvit. Žorský typy jakýto. Nevím proč šli teďka všichni na mid, týpek jeden koupil scoutu. Zbytek má deagly. No asi tam jsou někde na midě. Nice. Dobrý, dobrý. Vypadá to, že týpek, který má deagla, asi ví, co dělá. Oni můžou tadyhle pušnout, tyjo. Právě tohleto. Mid push. To není dobrý. Short. Ty kráso. Jsem dostal jako insta. Normálně za běhu mi pustil jedničku. Ale tenhle je dobrý s tím deaglem. Och, ty kráso, tak jako neříkám nic, tenhle je fakt dost dobrý. Můžu jenom jeden náboj. Long. Kruci, no tak, to mohlo být vyhraný tohle, možná to ještě zvládne. Zatím o něm neví. Vzal tu bombu. Se zasekl týpek. On si to čekne tady. To mi bylo jasný. Možná kdyby počkal, až potom šel, tak by to mohlo dopadnout líp. Každopádně on tady vyšel hnedka, on si to čekl ten long, to bylo jasný. Než začal plantovat. Nevadí, nevadí, hele. Projeli jsme dvě kola, což teda není úplně ideální, ale co se dá dělat. Procházejí pozice, který vlastně nehlídáme, no. Který vlastně jsou vždycky, já nevím, proč oni jdou, proč oni jsou takhle rozhození, možná půjdou long, long maybe. Doufám, že ten short nikdo nejde. Vypadá to, že jsou i v tunelu, jo, tam byla i bomba. Až to tady celkem zvládl. Nevím, jestli tam ještě jsou. Pojďme tam nejít. Ale hodíme tady ještě smoke na short. On vypadá to, že... Jo, já mám pocit, že jsem se sekl o týpka právě. On tam byl. Jsem normálně nemohl jít dál. Ani tut rádom, bratán. Tyjo, ještě, ještě long, škoda. Long last, he is going to sight. Unlucky, hele. Nice, super, máme kolo. Parádička nás náš tady zachránil. Já jsem tam, my jsme se tam reálně sekli, my jsme šli naproti sobě a nevěděli jsme o sobě na tom shortu. Mohl jsem do něho začít střílet, no ale nebyl jsem si pořád jistý, že tam fakt je. Že jsem se
opravdu sekl o něj. No, vezmeme si scoutu. Tak možná by se mi i místo toho smoku hodil granát. Tady. Budeme tady trošičku víc útočnější, hele. Možná jdou i long. Long, long. Long, long, long. Hele, budeme to takhle píkovat. Čekat. Wow, jich tam je. Tak, sežer to. Ještě tam budou. Tyhle teďka budou probíhat, nemotej se mi tady. Nice. Problém je, že teď už nevidíme. Musím to tady někde oběhnout. Anyone on mid? Asi ne. Vádám, že budou asi na tom sajtě. Ty kráso, ten decoy. Jsem se lekl. Je tam. Side one. One long. Se mi nechce moc píkovat, kruci, kámo. Proč tady furt chodíš? One pit, second. On to plentl. Ne, to snad ne. One last pit. Wait for yellow, maybe. Wait, maybe. Deploying a smoke shield. Last pit, guys. Diffuse. Nice, super. Yeah, diffuse. Precizně zvládnutý od žlutýho. Tak, to máme druhý kolo. Škoda, že jsem neměl ještě nějaký to héčko na to, na ten site potom. A tak hned jsem ho využil, že jo, na tom longu. Něco jsme tam možná s ním nahitovali. Modrý tadyhle nakoupil. Má dokonce i na drop, ale asi po něm chtít drop nebudu. Možná si vezmu, hele, FAMAS. Zkusíme FAMAS. To by nemuselo být úplně od věci. Vezmu i P200 Pajdu, kterou jsem teda konečně změnil. Já už jsem několikrát říkal na tady tuhletu. Ono je to stejný skin, ale aspoň je polepený nálepkama. Nebo myslím, že je to stejný. No, možná ne, možná je trošičku. Možná to je trošku jiný skin. Ale minimálně dost podobný. Ty to vypadá na Bčko. Ty už tam procházej. Jak to mohlo tak rychle protýct, sakra. Tak, užívej granát. They are planting on them B. Ne, blbý. No, týpek tam jde jako do toho smouku, ale... Jsme 2-3. Kurně, jak dlouho vydrží ty smouky, sakra? Tam bych mohl týpkovi pomoct, nice. Nice, poslední na sajtě. Dobrý. Tak, tohle by bylo. Pátý kolo vyhraný. No, ale bylo to close, hele. Co tady typci měli za zbraně? Měli kalachy. No jo, dejte mi ještě nějaký granátky, to se mi líbí. Tak, tím pádem si tady jenom dokoupím. Oranžový jim na nákup má, to je super. Tak, máme 5 kilů, což není teda moc. Ale zatím to stačí na to, aby jsme měli výsledek 3-2. Jako se tam bojím, že... Týpci asi budou. Just go back, go back. Možná mu pomůžu. No, tak ta moje pomoc je teda excelentní, vážně. Nevím, jestli nešel třeba na short, ten poslední. Možná je někde na midě, schovaný. Jo, on to prošel. Můj divoký spray. Tak, to znamená tady Asimouko. Asimovko AKčko. Tadyhle všichni mají, to je nice. Možná tadyhle daruju jeden flash a koupím si místo toho nade. Ono je to celkem riskantní tam házet ten nade, protože když tam rychle píkne nějaký vipo, když má dobrý spawn, tak už docela riskujete, že vás sejme, no. Takže tak, uvidíme, jak se poštěstí teď. Možná tam vůbec nejdou teďka, takže to třeba házím úplně zbytečně. Ale nikdy nevíte, hele, nikdy nevíte. A teďka ani nevím, jestli nemůžou být na shortě třeba. Což třeba můžou. Tadyhle někde. Tak jsem stepl. Nice, šel tady na short, ty. One B, one tunnel.
Tady na close není. V Antonu. Asi jsou v tom tunelu, no. Still v Antonu. Maybe tak bomb. I have bomb, maybe? Yeah, I have bomb. Ty krása. Ještě, že to týpek tak vymisoval. Normálně mě měl jak na talíři, ale totálně to zmisoval tady. Možná jsem se nějak blbě zrovna pohl a nevyšlo mu to. Počkat, abych nekoupil zase dvakrát flash. Orange, I can give you M4. Do you want? Vidím, mám tady M-ku. Budeme se soustředit na ten long. No hele, kašlu na to, nebudu tam dělat blbosti. Postavím se tady za auto a uvidíme, co přijde. Každopádně mě štve, že nikdo nehlídá ten short jakoby přímo. Že to vždycky hlídají z midu. No tohle to vypadá na tunnel. Tadyhle na longu nikdo není. Ale že by to ještě obrátili na short. Asi to tam pro jistotu zapálíme. Má to Bčko. Je to Bčko, no. Tak. No, to bude zase něco. Ten nás pušil dozadu. No, tak to je. Tohle je radost. No co už, tam nebudu líst teďka. Jenom počkám, až budou vybíhat. Je tam i Vipo, který bych se rád vzal, ale nesejvnu ho, protože tady budou takhle vybíhat. No, můžu to zkusit, ale ještě z toho, z okna mě sejmul. Unlucky, vyběhli mě najednou, což jako je rozhodně rozumný v této situaci, co udělali. Takže tak. Dobře, 5-3 tím pádem, 5-3. Peněz máme pořád celkem dost, i když oranžovej tady zase nic nemá. Ale, no, chtěl jsem ti hodit demku, ale ty už se rozběhl pryč, takže to kašlu. Long flash. Good job. Ten žlutý je dobrý, to je ten s tím dílem, co střílel v to první kolo nebo kdy. Ten tam dal docela dobrý shoty. Ty dva jsou na midě, asi půjdu ten. Ty jo, to byl zase divoký spray. Kurňa. They could go long. Což si taky myslím, že půjdou. Tak uvidíme. Počkáme tady. Flash jsem tak nějak čekal. Sakra. No, mám náboje. Tohle byl moc blbej pík, kámo. Nice, super. Tak, sejvnu nějaký vipo, myslím, že tenhle by měl mít něco takovýho. Dokonce i granátek jako bonus. I can give you a for. I'll drop AVP, don't buy that. Don't lose money. No, tadyhle někdo dropl MP sedmičku. Dobrý, vezmeme k tomu, ne, 5-7, ne, P200 pajdu. To tam se někdo odpojil, nice. Hele, pro jistotu půjdeme tady, kdyby náhodou tady někdo rushoval, což zatím není, je pro jí na suicide ještě. On to může být cokoliv. Takže vypušujou právě ty dveře na blízko a to pak neuvidím s tím double scopem. Už tak tam riskuju, jako že se pohybuju ze strany na stranu na tom midě furt. Nevím, budu asi přebíhat. Budu tady asi přebíhat. Jeden je tady, na tý spawně. Týpek má jenom 30 HP, takže už asi nechce úplně challengeovat s tou M-kou. Nechce ho tady rozhodně bloknout. Týpek tam je někde úplně zašitej. Nevím, tam jako střílet je celkem, nevím. On když mě vidí vlastně, on když vidí ten smoke v tom tunelu, tak má o dost větší šance, že mě hitne, než já, když tam střílím skrz ten smoke na celý ten. Ale ne, na celý ten.
Long právě, ten je mrtvej. Mámhle asi nikdo, co? Může být v tom smoku samozřejmě, ale... A nepořád na tom T-spawně. Počkat, tamhle je. Tenže já ho teď nevidím přes ten blbej smoke. One more. Čekat, co mě napadlo. Škoda. Neflešlo ho to, jak jsem čekal. A toho máj, toho máj. Jak tam, jak se tam pohybuje. Nice, dobře přišpendlenej, to úplně 200 pajdou. 7-3, hele, máme 7000 a je tady technická pauza, která hnedka mizí, to se mi líbí, tak to má vypadat. Aspoň tady nemusíme zbytečně čekat. Tak máme 3 VIPa, kurňa, to je docela dost těch VIP. Dobrý, nakoupíme nejdy, sorry za blokace modrej. Vypadá to, že by to mohl být long. Nice. Short is clear? Kurňa, oni zase jsou Bčko. Už jsou asi na tom, no jasný. Já nevím proč. Na tom, já tam asi budu chodit na to Bčko, protože tam vždycky mi přijde hlídá jeden člověk. Jeden člověk tam jako, já nevím co dělá. Ten molly jsem mohl možná hodit do sajtu. Tak, tamhle hodíme jeden smoke, tadyhle to zase bude hořet hodinu. No, teďka je otázka, kolik mají smoků. Ten je mrtvej. Nevím, kde jsou vůbec. Jeden tady. Kolik mám 10 nábojů. Škoda. Shit, what the... Škoda, škoda, a navíc stikala bomba už celkem rychle. A já nechápu, proč tam vážně nikdo není nějak líp připravený na tom Bčku, to mi nejde do hlavy. To mi fakt nejde do hlavy, jdu tam na to Bčko, kašlo ani na to máčku. Jdu tam normálně hlídat, protože to není možný, co tam dělají. Počkat, uvidíme, jak se teďka rozeběhnou. Nevím, kašlu na to, jdu tam, protože dívejte se na to, tam nikdo nejde. Again, B? Nothing, nothing. Možná tam jsou. Nevím, můžou tam být, jo. Akorát to stahují asi na short. Ještě tady počkám pro jistotu. Nice. Ty krása, už zase se rozjíždí tady týpek. Mají asi bombu, to vypadá to. Jo, to vypadá na to, že mají bombu. Kurňa. No, to mě fakt rozsekal, jo. On je z low HP. Where? Mid to. Going to be, maybe. Double doors going to be. I'm alone. No. Wow. Tady byl týpek, nice. One is still like 30 HP, I guess. To by ještě, kdyby mu to vyšlo nějak dobře, by ještě tady mohl předvízt něco zajímavého. Ok. Tam byl týpek. Kolik jsem mu dal? 78 v 5. Tyjo, ta MP9 moc nedává teda v 5 jako 78. No, každopádně je před námi druhá polovina. Je před námi druhá polovina. A je to 7-5, to není nic moc teda, to jako jsme podle mě mohli dát víc. Where do you wanna go? B or A? Musím hodit díky na opačnou stranu hezky. Jeden pušuje mid, ale nevím, jestli oranžovej s tím glockem. Nice, tam něco ustřílí, vypadá to, že ano. Je tam ale ještě druhej. Tak, jsem myslel, že normálně. Někdy jak tam jsou takový ty... Jak se tomu říká? Částice, nebo takový ty particles tam. Ty z těch výbuchů, nebo z těch molotovů. Tak mi občas normálně přijde, že letí nějaký flash nebo něco. Tak se vždycky tak otočím. A ono, ve výsledku to je jenom vlastně to. Nevím, proč to tam je, jestli to tak má být. Ono potom ještě záleží, jak máte nastavený... no, to nastavení té grafiky a všechno.
Takže tak, to tam potom taky samozřejmě hraje velkou roli. Vezmeme i ten decoy, který nevím, jestli zaúčinkoval, ale můžeme ho hodit zase na opačnou stranu, než půjdem. Tyjo, týpek tam na midu normálně pustil hlavu z kalachu. Jsme úplně nechce tyjo chodit, no. Ještě asi na shortu. Tyjo, dobře jsme je tady vysekali. Hoši, parádní práce. Teďka je otázka, kde je poslední. Může být tam. Jsem asi někomu vlezl před to, před cross. Tak, 9-5, 9-5, vezmeme si i ten molly. Můžeme vzít... No, nebudu k tomu kupovat blbosti, necháme to takhle ten nákup. Tak. Dvě kola vyhraný, teda za té stranu zatím. Long zatím nikdo nepušuje. To mám strach, že tady se někdo dívá teď. Ještě tam je jeden. Už se skryl. Kámo, kde jsi zales? Tady hla. Tak, super. 10-5. Měl P90. No, to nevím, co by dělal na tu dálku, hele. Kdyby se proti mě otočil, to by bylo zajímavý, buď by to tam popadalo, anebo by prostě vymysleval všechno asi. Well, koupíme ještě něco, nebo to necháme bejt? Asi to necháme bejt. Máme bombu, což asi, no, nevím, jestli dělám dobře, když jdu s modrým. Nice, ale modrej tam někoho zlikvidoval. Do you want flash yellow? Nice, paráda. To nevím, jestli jsem neslyšel něco. Jsem asi jenom vzdálo v pitě. Tak, nějaký smoky. Jeden flash. Ještě ten flash nedokáže rozbít ten smoke. Poslední jsou na tom. Na CTčku. Tak, užívejte molotov, jestli jdete short, hoši. Jeden tady je. On se schoval podle mě tady teďka. Ne? Nadehle byl. Jsem myslel normálně, že se schoval za ty dveře. Nakonec ne. Ja, tak jo, 11-5, jak dlouho tadyhle, 23 minutek zatím trvá tenhle zápas, to není moc, to není určitě moc. Dobře. Tak. Hodím ti bombu. No, otázka je ještě, jak dlouho bude trvat samozřejmě. Takhle možná někdo pušuje. Hodíme tam jeden nade. To nám hezky odhalilo teda. Ten prostor tam, ale... Nevím, jestli ještě na tom shortu budou. Tamhle střílej. Wow, co to bylo? Viděli jste ten záškup? Kruci. Kruci. On se musel vrátit, no to mi jako... To je fakt naschvál. Musíme to celý oběhnout. Green, you should pick up the bomb. Yeah, I know. Ale tady už nás budou čekat. I know. We are just going around. Jsem tu až teďka, kámo. Jeden short, one short. One short. Dostal dobrou dozad. Maybe you can save a op. Save AVP. To je za ním, ne? Ještě bodlony budou rushovat nebo něco.
Týpek se bojí, že mu skočí z toho shortu, ale spíš si myslím, že mu vyjdou ty dveře. Dobře. Já to radši tadyhle ještě jenom přeruším to nahrávání, kdyby náhodou se s tím něco stalo kvůli tomu seku. Tak, ale myslím si, že i tak by to mělo být v pohodě. Tak, vezmeme si tech. Pokračujeme dál. Jeden na longu, tady je to smouklý. Takže tady nic extra neuvidím. Máme vipo. Ty kráso! Tak to nechápu. Co mi teďka dal, až jsem ho netrefil. Nebo já jsem ho jako... Nevím, zdálo se mi, že jsem ho trefil, ale jenom skrz ten... Skrz tu stěnu, skrz tu zítku. Problém je, že asi nedostal dostatečně, aby ho to dostalo. A nebo nedostal vůbec, kdo ví. Tak ten challenge je to vipo, tenhle ten pustil spray na short. Oh. No, tohle to už asi je konečná, kámo. Tady už tě budou hantit ze všech stran. Tady seš skříplej. Unlucky. Nevadí, nevadí. Máme kolik na další nákup? 5300, ale týpci nemají. To je blbý. To je blbý. Maybe just go eco. Blue. Just sell that AVP. Yes, sell AVP. Bude uprada AVP na... Vezmeme si třeba Deagle. Alespoň jak to není nuda, že jo? A no, každopádně tadyhle přiletí možná Nate. Nebo taky Smoke. Teďka už možná i Nate za chvilku. Wow. Tyjo, teď se mi tam úplně nechce píkovat, nice. Tam tip short. Paráda. Mě to ještě tip pochudu. On mid. Short double doors. Kurňa, co to zase byl zasek? Drop the bomb, yellow. Mám strach, že mi půjdou s tadyma. Půjdeme pomoct žlutýmu. Nice, žlutý ho dal. Maybe to zbylo. B, AVP. Behind me. Short. Yeah, I know. Yeah. Double door. Co měl tady ten týpek? To je to zůstalo nahoře, to vypo. kámo, už jsi mě měl zabít. Tohle se ti nevyplatilo. Tak, dobrý, vypo máme. Už jsem myslel, že tady zase je nějaká technická pauza, ale to bylo jenom to položení bomby. Nebo něco, já nevím. Tak, super. Bля, flashek nie, bля, langa. Ty jo. Nechce se jim tam úplně moc. Ani se nedivím, když tam jsou vipa. Oh. Tak, nevím, jestli tu může být ještě někdo. Co to je, to je smoke? Ty jo, mám strach, že mi vyběhne tady. To není dobrý. A měl bych jít rozhodně do pitu. Nebo půjdu pomoct fialovýmu, to je ještě lepší nápad. Můžu toho můžu obíhat třeba i. Dobrý, hele. Když je na midě vipo. Tak. Bychom ho mohli hnedka oddělat. Máme ještě smoke. I have smoke maybe for CT. Že si zajdeme pro ten jeden. Where? Info. Někde tamhle, nice. Hele, hodíme ještě jeden. Moli na short, tím pádem to neproběhne, kdyby tam náhodou byl. Nice, a je to výhra. Tak jo. A doufám, že se vám líbila dnešní epizodka. Pokud ano, budu moc rád samozřejmě za každý like, odběr a zhlédnutí. Dejte mi vědět do komentářů teda, co s tím crosshairem, jestli to vážně zkusit změnit, anebo to nechat takhle. A pro dnešek už to bude kompletně vše, takže díky moc a už zbývá řízenek jiné. Tak lidi, čaute!